Velkolepé oslavy advokátní kanceláře, která slavila 30. narozeniny, se zúčastnila za svou nadaci i Tereza Maxová. Na písně Davida Kollera a Jany Kiršner, která kvůli akci dorazila až z Londýna, protančila celý večer. Co říkáte na to, že se zúčastnilo té vaší velkolepé oslavy tolik lidí a přišli popřát vaší firmě k narozeninám? Tak nic nemůže potěšit právníka, advokáta tolik jako spokojení klienti a jejich poděkování projevený touhletou formou. My už se známe, nebo my už spolupracujeme hrozně dávno, vlastně od roku 1999. A jsem za to hrozně vděčný, protože vlastně pro bono máme právní služby právě od PRK. Ať se řeší smlouvy, nebo se řeší i třeba věci, co se týče maminek v azylových domech, který potřebují právní radu, co se týče i soudů, vlastně cokoliv, co se týče právního poradenství, tak se vždycky můžeme obrátit na PRK. Roberte, jak vy vnímáte spolupráci vaší firmy s Terezkou Maxovou? Tak já myslím, že ke slušnému vychování každého advokáta patří, aby část svého času a svých služeb poskytoval takzvaně pro bono, pro dobročinné účely. A pro nás je mimořádnou ctí a radostí, že máme zrovna takhle krásný účel, na který můžeme spolupracovat. A je to spíš naše kancelář, která by měla poděkovat Tereze, že nám umožňuje na takhle hezkých projektech se podílet. Myslím si, že nám to dělá radost. Hodláte v té spolupráci pokračovat? A pokud nás Tereza nevymění za mladší a krásnější, tak budeme samozřejmě velmi rádi pokračovat nadále. Nevyměníš? Kde pak? Já dneska popřeju, poděkuju, 30 let a my si toho moc vážíme, lépe bych to neřekla. Děkujeme. Jano, vy jste přiletěla až z Londýna, abyste společně s advokátní kanceláří tady oslavila jejich 30. narozeniny. Tak ja si nikdy nenechám utiecť nejakú príležitosť sa vrátiť do Prahy. Jednak som tu chvíľku aj žila. Je to pre mňa vždy taká nejaká podsta, myslím si, že pre každého muzikanta tu hrať. A hrať naozaj tú populárnu hudbu tu v tejto sále je vždy taká výzva, ale myslím si, že dneska to naozaj zafungovalo a ľudia si to užili rovnako ako my na pódiu.